Divočina, vzpomínky na cirkus. Malý lev Ryan ležel po boku táty v jejich výběhu v newyorské zoo. Tati, pověs mi, jaké to bylo v cirkuse, poprosil. Ach, to už je dávno. Pořád povídáš o džungli, ale život v cirkuse musel být taky neuvěřitelný, naléhal malý lev. Samson se zadíval na velký strom. Větve, pohupující se ve větru, jako by si hrály na schovávanou smrakodrapy. A pak vyprávěl synovi o velkém stanu, lavicích, dětech, které doširoka otevřeli oči, jakmile ho spatřili. Vzpomínal na klauny, akrobaty a další divy tohoto fantastického světa. Když pomocníci připravovali klece s divokými zvířaty, klauni běhli kolem, tropili různé žertíky, aby pobavili publikum. Pak Igor, který mě drezíroval, vyšel na scénu. A za ním já a pak Aga. Aga, ten starý vyplichaný tygr, který žije v tamhleté kleci. Podíval se Ryan a tlapou ukázal na zvíře, sotva se držící na nohou. Aga byl nejstrašlivější ze všech tygrů ve všech cirkusech na světě, řekl Samson. A pak se pustil do vyprávění. Na signál, prásknutí bičem, jsem skočil na taburet a předvedl svoje číslo. Seskočil jsem z něj, skočil na další, tancoval, podal tlapu, pak druhou. Ryan se nechal unášet představivostí, když táta vypočítával, co vše dělal. Pak jsem se vrátil na taburet a na řadu přišel tygr. Musel proskočit hořící obručí. Hořící obručí? Opakoval Ryan. Jak si jenom představit, že ten zubožený tygr mohl být schopný předvést takovýto kousek? Jednoho dne si to bohužel špatně spočítal, pokračoval Samson. Začala mu hořet srst. Diváci křičeli strachy. Když jsem na něj skočil, lidi mysleli, že chci využít příležitosti a zaútočit na něj. Samozřejmě to bylo jinak. Spolu s Agou jsme se kouleli po zemi. Přinutil jsem ho, aby se vyválel v písku, a tak po chvíli plameny pohasly. Aga byl mnou zachráněn, řekl lev a hlasitě zařval. Ty jsi ten nejlepší táta na světě, zvolal Ryan a s obdivem si Samsona prohlížel. Kdybys věděl, jak moc už chci být velký.